Letos jsme ještě nezažili žádné pořádné dobrodružství. Musíme někam vyrazit. Navštívíme právě dnes českou rusky slavnou ves. Čtyři hrdiny zde máme, s nimi nudu nepoznáme. Co to bude? Socha. Tady mám nákres podvodního sběrače. Ve velkém dobrodružství Čtyřlístku se čtyřmi kamarády, Fifinkou, Pindou, Bobíkem a Myšpulínem podíváme do vesmíru, pod vodu, staneme se horolezci nebo zažijeme strašidelný výlet za čerty. Jsem z vás nejlepší sportovec a proto polezu já. Já to nechci vidět. Říkala jsem slez, ne spadni. Zdar vaší vesmírné misi. A těčku! O, vždyť je to Čtyřlístek. Vy jsme spadli do blaťáku. Držte se pohromadě. Vidíme to zcela jasně, zítra bude opět krásně. Až tohle budeme někomu vyprávět, tak nám neuvěří. Všichni ven a budeme tlačit. To nám ten výlet pěkně začíná. Velké dobrodružství Čtyřlístku. V kinech od 4. dubna.